Je to pohádka o šípkové růžence. Ano. Žili byli král a královna a těm se narodila dcera. Jmenovala se Růženka. Když všichni usnuli, přišly 3 sudičky. Ta první řekla: Budeš krásná jako poní. Přišla druhá a ta řekla: Budeš chytrá jako medúza. A ta třetí, ta byla zlá a řekla: Až ti bude 17 let, píchneš se a už nikdy neprocitneš. Princezna nám rostla do krásy. Když si tak jednou tančila na zahradě, přišla třetí zlá sudička. Růženko, na tak máš růžičku pro krásu. Růženka se píchla a usnula. Spala 100 let a v tu jel okolo krásný mladý princ na své nové motorce. Zastavil se a řekl: O, ty krásná princezna, musím jí probudit. Pohladil jí, nic se nestalo. Proplesknul jí, pořád se nic nestalo. A když toho napadlo, že zavrčí se svou novou motorkou. A princezna se s leknutím probudila. Řekla: To je ale... O, můj chrabný zahán. A zanedlouho se slavila svatba. Tady je. Ještě ke mně, pojď. To je jak napsat. A zanedlouho se slavila svatba. Berete se? Ano. A zanedlouho se jim narodila dcera jménem Můženka. A to byl konec pohádky.